Ahoj, tady Terka, vítám vás u další bonusové epizody podcastu Lidé mezi řádky. Omlouvám se za spoždění, jak ráda říkám, pán Bůh míní, dítě mění, byli jsme všichni nemocní, samozřejmě dítě bylo za dva dny totálně v pohodě a my jsme tady s manželem umírali, takže se moc, moc omlouvám, ale prostě jsem to dříve nestihla. Epizoda měla původně výjít na Halloween, ale já vás o ní neochudím, protože se jedná o zajímavé téma, a to jsou horory. Nejdříve něco krátce povím o hororech jako takových, a potom pro vás mám šest typů na nejúspěšnější horory poslední dekády. Hororový žánr není v žádném případě novinkou. Pochopit historii hororu znamená porozumět historii lidské posedlosti smrtí, protože přesně proto je pro nás horor tak přitažlivý. Protože umožňuje čtenářům proskoumat, co je děsí, když stojí na hraně mezi životem a smrtí. Ale kdy vlastně hororový žánr začal? S jistotou víme, že děsivé příběhy se datují až ke starověkým řekům a římanům a existují dokonce důkazy, naznačující, že děsivé příběhy, které byly v té době psány, se příliš nelíší od typu příběhů, které vyprávíme dnes. Něco o tom ví profesorka klasické literatury z University of Massachusetts, Debbie Feltnova, která objevila, že například římský autor Plínius Mladší v dopise svému příteli vypráví nádherný strašidelný příběh o strašidelném domě v Aténách. Jedná se o typický příběh o strašidelném domě, kde žije strašlivý duch, který všechny v okolí děsí a dům pod jeho útoky chátrá. Cestup hororové fikce uh, potom nastal v 18. a 19. století s příchodem gotického hororu. Například kniha Zámek od Tranta od Horáce Valpoula je považována za první skutečný hororový román, který je inspirovaný středověkou historií a artefakty. Uh, gotický hororový román je definován takovými temnými kulisami, emotivními příběhy a zkoumání děsivých a groteskních témat. Tady to literární hnutí vytvořilo jedny z nejslavnějších a nejpopulárnějších hororových fikcí, které byly kdy napsány, jako třeba Frankenstein od Mary Shelley a nebo Drákulu od Brama Stoukra, které jsou stále do dnešní doby nejprodávanějšími hororovými romány. Ve 20. století zůstala horodová fikce populární a autoři začali vytvářet nové žánry horodu. Například H.P. Lovecraft vytvořil nový žánr nazvaný kosmický horor nebo později zvaný lovecraftovský horor, který dodnes zůstává mm, velmi vysoko na žebříčcích oblíbenosti i přes Lovecraftův problematický xenofobní a rasistický původ. Co se týče Lovecrafta, tak o něm jsem už vydávala epizodu, takže kdybyste se o něm chtěli něco dozvědět, tak si ji určitě pusté, je to celkem zajímavé. Pak co se týče hororu 20. století, máme tu další ženu a to je Shirley Jackson. Jejíž hororový román The Haunting of Hill House redefinoval příběhy strašidelných domů pro fanoušky hororu. A i když Jackson psala napříš mnoha žánry, nejvíc ji fanoušci pamatují právě pro tady ty atmosférické a psychologické horory. Její práce byla často adaptována, nejnověji se The Haunting of Hill House proměnil v seriál na Netflixu, který je velmi úspěšný. Takže si ho můžete pustit. A zajímavé je, že Shirley Jackson nikdy nevěřila na duchy. Přestože napsala jeden z nejpopulárnějších příběhů o strašidelném domě všech dob, tak příběh nebyl založený na žádné nadpřirozené víře nebo na nějaké její vlastní zkušenosti. Dle jejich slov spíše e, příběh založila na průzkumu, na historických zprávách o strašidelných domech. A samozřejmě historie hororu by nebyla ničím bez Stephena Kinga, který je dodnes zvaný králem hororu. A jeho tvorba vlastně začala v roce 1974, kdy se prosadil svým prvním románem Kerry a dodnes je King vlastně na prvních žebříčcích v hororovém žánru. Kingovi starší romány se stále čtou a upravují pro filmové plátno, ale autor stále dodnes píše. O Stephenu Kingovi právě také vydávám epizodu, takže se máte na co těšit, protože jeho život je velmi zajímavý. A vlastně v té době, kdy začal King tvořit, tak se zdálo, že Uh, Stephen King je vlastně jediným známým současným autorem v hororové éře, ale to se ještě nevědělo, že mezi lety 2010 a 2020, a vlastně to trvá až doteď, začal nový boom hororové fikce a vy si nyní můžete přečíst strašně moc hororů, strašně moc hororů. Stále vycházejí další, ať jsou to povídky, romány, sbírky, cokoliv. A tak se dostávám k typům na hororové knihy, které jsou dle kritiků a i prodejů nejúspěšnějšími v poslední dekádě. Tak, za prvé tu máme Bird Box od Joshe Mellermana. To je uh, další záležitost, kterou se inspiroval Netflix a Jedná se tady o horor založený na strachu z neviditelného. A to doslova. Jde o to, že po celé zemi se objevilo něco, nějaká temná síla, kterou, když uvidíte, tak se stanete násilnými a sebevražednými. Ať je to cokoliv, pokusí se vás to přimět, abyste se na to podívali a potom, abyste se zabili tou nejhorší smrtí, která vás napadne. Existuje ale místo, kde se už nikdo nemusí bát se kolem sebe koukat a množí se zvěsti, že je to takové útočiště pro všechny lidi. Jedna žena je tedy odhodlána se tam dostat i se dvěma malými dětmi a s páskou na očích se vlastně snaží na tady to útočiště dostat a přitom se vlastně se orientuje pouze podle sluchu, hmatu, čichu a podobně. Takže velmi zajímavý nápad. Film, který podle toho vznikl, byl velmi dobrý, hrála v něm Sandra Bullock. A ještě tady ta kniha má druhé pokračování s názvem Melory. Dále zde máme Rituál od Adam a Nevila. Další záležitost, kterou kromě knihy můžete vidět i na Netflixu, film je skvělý. Jedná se o horor, kde čtyři muži míří k polárnímu kruhu na pěší túru, který, jak doufají, oživí jejich staré vztahy, které byly vlastně v minulosti pochroumány takovou tragickou událostí. Muže se ale v lese, kudy putují, ztratí a ocitnou se v boji o život, protože se dostali do kouta země, kde jsou stále uctíváni staří bohové a také krvavé oběti. Takže dostat se tady z toho začarovaného lesa není vůbec jednoduché. Dále je tu Rybář od Johna Langana. Je to vlastně příběh z roku 2016 a je to o dvou mužích, o dvou vdovcích, kteří spolu vlastně pracují a podniknou rybářský výlet do Catskills. Než ale začnou rybařit, tak se je místní obyvatelé pokusí odradit příběhy o Der Fisherovi, což je stvoření černého ptáka, které by mohlo ublížit. A je tam hodně různé symboliky tady v tom románu, zároveň je to takové mrazivé, tísnivé. A je tam vidět velký odkaz HP Lovecrafta ale také se jedná o velmi dobrý psychologický horor. Dále zde máme krále hororů Steve Kinga a The Outsider. Další dílo, které bylo uh, přeneseno na filmové plátno, respektive seriálové plátno, myslím si, že to bylo na HBO ten seriál a ten byl tedy velmi strhující. Co se týče uh, děje, jedná se o případ Terryho Maitlanda, který je Milovaným trenér sportovním trenérem a byl odsouzen za brutální vraždu mladého chlapce. Tvrdan, tv, trvá na své nevině, ale zjišťuje, že ani jeho neprodyšné aliby, vzorky DNA, ani nic dalšího nemohou zbavit viny. Trojice skeptiků, kteří se rozhodnou případ vyšetřovat, aby zjistili, kdo nebo co zabil malého chlapce, Zjišťují, že se po městě ale prohání něco mnohem horšího než obyčejný zabiják dětí a snaží se to zastavit dříve, než znovu udeří. Dále je tu Hex od Tomase Old Howlta. Jedná se o knihu o skupině náctiletých, kteří se vzbouří proti přísným pravidlům a přísnému dohledu, který ve městě, kde žijí, vládne a zahájí kampaň, aby šířila eh, informace o. Black Rock Witch, což je pomstychtivá duše, která pro nás sleduje jejich městečko. Každý tady v tom městečku ví, že tady ta pomstychtivá duše je skutečná a město se snaží mladé právě chránit kvůli tomu, aby se nestalo, že bude někdo z těch mladých tady tou pomstychtivou duší posedlý. Což se jim ale úplně nedaří a městečko začíná pomalu upadat. A nakonec tu máme Zlomené duše od Simon St. James, která vlastně se odehrává v Idleville Hall, o kterém se říká, že je to útočiště truchlivého pomstyhtivého ducha. V roce 1950 zde byla škola pro nenapravitelné dívky a na vždy zde zmizela studentka. O více než 30 let později byla na školním pozemku nalezena mrtvá další studentka, kterou zřejmě zavraždil její přítel. A poslední časový skok nás přenese do roku 2014, kde se jedna žena s rodinnými vazbami právě na rodinu z Edelville Hall chystá vejít do posvátných síní této školy, aby zjistila, co se stalo její sestře, která byla právě tou zavražděnou ženou. Takže to vypadá víc ze začátku jako thriller, ale nebojte, bát se budete, <laughs> je to přece jenom jeden z nejprodávanějších hororů posledních let. Tak, a to by bylo pro dnešek všechno. Doufám, že jste se něco nového dozvěděli, že jste se trošku inspirovali a uslyšíme se zase příště. Ahoj.